Jdem na grilovačku s Františkem ředitelem a kafe studený. Medvěd, píčo, já to slyším! Jedem. Jak se máme vrátit proti medvědovi? Ty vole, Já jsem to mám zapálil. Hej! On běží za náma, jeď, Šuste, jeď. Já po něm hodím na grill. Ne, já jsem vypadl. Neházej grill, pojď sem! Jedem. Mám jet nebo ne? Zaměstnej toho medvěda, ne, on tam medvědu dámku, běž za ním. Čuráci. No vypadne. Jo, já tě Kyďo, chytnu. kyďo! Tady chytíš, dobrý. Medvěd na tohle B? Jo, jebal na celou střechu. A nespadl náhodou lůz z mostu? Fakt, já se jdu podívat. No, on Další, byl na mostě. další medvěd! Jedem. Nebyl čas řešit kdo je kdo. Drej, už to, ne, jdi, pojď, já tě chytím. Dobrý. Dobrý, dík. Jeď. Dopředu. Ne, já jsem se tam nevlezl. To je za Další most, medvěd tady kámo. bude. To je Polož si frajer. do píče! To je frajer. Po druhé. Jo, no, tak. No, tahej. Dobrý, jedem, vole. Dobrý, more, dobrý. Jaký to záchranář? Skočit? No, tak co jinýho, vole? Medvěd. Aj. Můžu? Jedu? Musíš Jo, to já ho zkusit. zajedu. tady je rampa. Musíš se Já ho trefit. zajedu. Musíš se trefit. Musíš se trefit, dlouho, bro. Jo. Oh. Bro. Dobrý, žije. Na mě to napadlo taky, jenomže se roztřískáš, vole. No, nemůžeme dělat to, počkej, uklidni se. Však já dám airbreak jak v Trackmanii. Já říkám Lokin, co ten Folus dělá. Vladač je, tady je winch controller. Ale já jsem s tím nedělal ještě, takže... No, nevím, Počkej, tak jestli je co? chytrý. Ne. A je to seklý v tom mostě. Netahej mě. My jsme vzadu vinčnutý Jo, taky. počkej. Tak? Ne, ale teď to, no právě. Ta hra vůbec není realistická. Já prostě pojedu jolo Ano. a ty mě pak nějak vytáhneš. Jakmile dopadneš, tak my začneme minčovat. Já zkusím, jakmile dopadnu, já zkusím hodit ručku, jestli mě to pustí. No, vzhledem k tomu, že jsme dopadli na střechu. Třísk. No, Poluju. Puloval. jo. A nemůžeš mě přitáhnout? Můžu ti Ne, natáhnout? potlačit, no. No, jedem, Jo, tam ne, tam moc ne. Jo, ne, to je dobrý. Jak vidíme, jak je Folus pořádaný. Pičo. Ty pičo, co to je? Pičo. Prostě, to na nás... OK, co s ním? To byl ambush. Tak, jo, buď. Nemoc času toho být tak blízko, nebo ne? OK, jedem na to. Jedem? Bude prdel. No, jedem. Piš. Hej! Pojďme. Dívej, pustíme to a jedem. Pust to. Ty pičo. Tak jo, to je šílený. Já si to, dívej, dám si pivasa. Heliakor. Zapálím si. Taky. Ty vole, dej to! Ne. Empty! Ty vole, ale Není to jak dobrý, není to dobrý, není to dobrý. Dobrý! Není to dobrý, není to dobrý. Není. Je to super. Je to dobrý, já si myslím. Měl z ručku.
Měl jsem zaručkovaný celou dobu. Tady máš burger, dívej. Jo, tam Už je můj. Mňam, To mňam. je ten Fousus teda. Hej. Bude po mně! Strašně kopatelná osoba, ten Foulus, holy shit, dívej se. Jdeme ho zajet. Hej, ty poslední hodinu, co děláš, tak ještě seš v autě, kouříš cigáro a točíš se na židli. No je s tomto rádio, prosím tě. To je Pepi, počkej. Volume down. No, ok, tak už jsem to vypnul. Anty! Tak co teď? Co to že? Protože na chvilku. Co teď? Cože? Ne, hajzli. Že se tam si otočil. Ježiši Kriste, co je? Cool. To nepůjde, vole, já jsem tady takový ty pičo. Ty pičo! Ty vole, ty kreténi! Ty vole, on není dcere. Přes ten most, jo? Jo, tak tady něco jiného. No. Ale tady je nějaký Ne, parkour, kamene. chcete se činit? Ty vole, já down. Ty bude, jdu se činit jak si jdem. Dá se? Bude to Mario Parkour, že jo? Dočinil jsem se! Dejte se, Tak já- potřebujeme já ho jsem- vinčnout. Já vím. Můžu jít rovně? Já ten Ne, six- počkej. Ten sixpack tam možná můžu hodit, ukáž. Ne. Můžeš? Jo. Tak mě jenom vytáhni. Můžeš. Tak jdu na to. Počkej. O můj pane! Ty nesposloucháš nebo co? Tak se kurva řekl, že můžu. Tak jdu na to! Co to bylo jako? Tak Pepi řekne můžeš, vole, já vyjedu. Nechny. Tak jdu na to. Mával piči totálně. Never mind. Ty vole, ty si myslíš, že v téhle hře je něco jako páka? Pozor! Aký loadout je? Ty čo, mám dobrý lowrider. Skoko zálive. Nebylo by Ty koko, zálije. No a za tu zadní, kdyby... No právě, a teď za tu zadní tady na to nad nás. Tak já ho odháknu. Ne! Monka S. Super. Proč to, jako, já nevím prostě, jako, proč? Až byl strhnutej. Co děláš? Koko zálive. Co děláš? Aký loadout, snažím se. Koko zalije, to je hezký. Pojď, já si sednu asi. No, lowrider. Ty vole, co to dělá s tím? Holy shit. Jo. No, jo. Nás ten přední teď? Ne, oprav to. What do you mean? Pojď se podívat ven, jo, se to jednou zatáhnu. Však ten přední vem. Jo, však. Počkej, dívej, toč. Wow! Počkej. Ne, opravdu, okamžitě vyjezdí to kladivo, dopravu, jo. Tebe opravím tím kladivem. Dobře, tak je tam. Absolutní oprava. Absolutní oprava. Hop. Dík, bro. No a cože mám udělat? Odháknout. Release. Release. Počkej. No a když mu tu prdel posunem jakoby na stranu? Ne, Jo, pojď se podívat, co to dělá totiž, podívej na to kolo. Aha. Vidíš to? To je v piče, jako no. To nevím No, prostě. Luigi, pit stop, odpoj kola. To levý kolo je prostě... Já jsem zasadil mrkev. Čus. Dát, bro. Bručečo. Co děláš? Paradise. Co se... Já jsem jenom viděl, jak to... Já jsem se na chvilku. Já jsem se na Proč se to chvilku zastalo? otočil a jenom jsem viděl, jak je ten headlight tam prostě přejel. Co jsi udělal, Foulusy? To samý, co Už jako spadlo. posledních 5 minut jsem zatáhl za ten sedek a najednou to něco udělalo. Celý progres v piči. Císk. Ale to totiž není dobrý, no. A jako, pojď mě jdeme, no. Kdo jste radši zabil, chápeš to?
Já jsem za těma Petrama. Hej, rozflákej to auto, ty vole, ty pičo, Můžeme si házet spolu sem. volnej, jsem volnej. Jo, nás no nechytil. No nechytíš. Nedanknu z Co toho. jde se... Goat is washed. Pojď se říkají čisté. Vždycky skýtá od tu skálu. Už jsem tady. My bad. Jsem volnej, volnej. Tak si zapálil. To máš hrozný perdy, vole. Tak já chci, aby to svítilo. Hraje se dál. Utíká, vole, balón, bacha. Chyďo. Ale chytíš. Jak nám svítí, ne, na hru? Co hodláme dělat s tím autem? Jaký auto? Rozflákej ho. Je to asi, jsem já. vole, Málka Go on. má jako centák, vole. No. Ale když na to Říkám, doběhneš, že skočíš až sem. můžeš ho Vyzim. vyčknout tam nahoru pro jistotu. Ještě tam hodím. Okay. No já se tady můžu, ale počkej, já tady můžu wow! Wow! Jsem mrtvý. Já jsem mrtvý. Ty máš odpít. Ne! Věříte mi? Ty jsi šmíš. Dobrý, pěkně. No, musíš asi se rozjet. Jeď to, jeď to. Tady, přímo na mě, tady. Jeď. OK. Pěkně. Pěkně. Stůj. Kurva, vole, neježiš. Pěkně. Holy shit. Píčo. Tady je nejtěžší čas, ne? Je tady grill? Jo, aha. Já už vidím tu nejtěžší část. Hej, bacha, vole, děláme body. Má byl tady Epipen ještě. Motor oil nepotřebujeme. Jsou kreténi, hej. A tak ty tam nevidíš, vole, že tam je mezera nebo co? Neviděl jsem nic. No neviděl, však jo, tak vole, TV, že? Proč jste prosím vás jako jeli dál? Vy nevidíte, mi tam prostě kurva díra, nebo co? Luciel. Neviděl jsem. Proč ho pustil k volantu? Je tam díra, no, bacha. Já jsem ho nepustil, já jsem Luci. odešel. Jo. No, jo, no. No. Co je? Jaký lowrider? Jaký lowrider? Pusť ho. Ale fuči. Puste mě. Mufaso. Long live the king. No stůjte! Ty vole, nepustěně. Ty vole, jak to vole. Tak to bylo něco. Můžeme jet? No, mám jít před tebou? Klidně jdu, jenom někdo. jestli jsi takhle zase náhodou. Můžu? No, Zasadil jsem mrkev. jako mrtvej? Jo. Ty jsi zase ty jamě. Až Stůj, já jdu to máš jako kola. Mám, Já jsem vím, takhle, tak- já jsem to říkal. Tak já Piči! počkám. Ty jsi taky spadl? Jo, Tak počkej, kde jste? Vy jste dole My jsme úplně? se branka. To už je asi fakt silová rovinka, no. Neříkej ho. Víš, jak to říká Panoramix? Neprodávej kůži divočáka, který ještě běhá. svatá pravda. Slyšíte ty pneumatiky, hlavně jak Jo. kvílej ty vole, OK. Pič, jak to driftuje po řece, ne? Je tam míle. Z toho se je hulí, vole. Myslím, že jsi Hej, vole. hej, co dělá? Co je? Myslím, že jsi měl vyjet. Já jsem se snažil, věř mi.
Okay. Kam to jede? Tady. Je, tak to bylo super. Já jsem to Kde teď odjezdil. bude máš zas? No, tady, piss and shit furt. Ne, dobrý 2 míle. To jsme venku z toho, už to jsou ty 2 míle. To je jenom u té vody. Ne? To je tak No, tudy ne, to znamená, že tam musíme zase ten bordel s těma prknama jo. znovu, vole. Ty pičo, vole. Jo, ale víš, co to znamená? Pičo, vole. Je, no, ty Kam jedeš, to kam můžu jedeš, kreknout kam do jedeš? 4. Musím počkat ještě. Omlouvám se. Já mám ten piss and shit filtr teď taky, já jsem ho neměl doteď, vy jste úplně zkoušeli turu. Piss and shit filter, oh můj bože, no fun allowed. Jsme Jo, furt- pivo, tady Nemáš letělo. to? Jako plný ještě. Já vidím. Letělo. Chyťo, Holy shit! proč je v tom kabinetu takhle? No je mu hodně. Umřel? Ano. Ty to zabilo. Bing. Tam kutalí ta plechovka dolů spadla. No, natahuj. podívej se, Natáhni ho, kolik jich tam natáhni ho, je? natáhni ho, tahej. Kdo Hej, má ten vladač? co se kurva stalo? Co děláte vy, co kurva, vole, kdo má ten Já jsem vladač? spadl, protože Schuster do mě narazil. Můžu tahat dál? Nemůžu. Tahej, jo, tahej. tak- Nic jiného ti nezbyde, jako. Můžu ho ještě Tak, ledat tak jako z... No, Pičo. ještě. Tahy. Ty vole! Dobrý. Holy Hrozně shit. dobrý, vole. Dobrý, jsme tady. Já už vidím jednu. Tak počkejte, já jsem se... Jo, tady jsou, hoď nám plechovky, ať to můžeme Ne, ještě si máme ty plechovky. Přesně, ještě jste toto všechno vychlastaný. Jo, tady vpravo jsou 3, když se podíváš to vrchu, jdeš na ní teď. O, našel jdeš na jsem ní. ji. No. To neznamená, že do ní máš, to je blbo. Už to nejezdí? Se přestaň. Ty vole, ty si líznul tou pneumatikou. Stůj, tady jich strašně moc, bacha, stůj. No, jak to serpentin, ne úplně. Kamo, ty jsi doslova 1 tuninu líznul pravou pneumatiku. Jako. Já Tady je to já strašně jsem ji úzký. viděl. No, tak se to nedělá. Tak to. Víš co, já ho dám do auta, než to vyřešíme. Dej ho do auta, posaď ho tady vedle mě, ať si zakouří. Už tady nevidím žádný. To mě tak asi jeď dopředu, já se budu dívat ze střechy. Jako nevidím nic. Ne, stůj! Stůjte. Zpátky, prej nevidím nic, jeď zpátky. Je tu, no. Je tu, no. Hej, vy jste- Jo, ty pičo, dívej se na to, holy shit. Jaký mám lowrider? No, jaký máme Ale- lowrider? Aha, mě to neveze. Já jsem Ne, dole, no. vole. Já taky. No, jsou, no. To nevadí. To nevadí. Kolo máte tady. Aha, teď to rozjebalo. Zapomněli to. jste. Zapomněli jste kolo, tady. Tady. Tady, už je tam. Ty píčo, jaký jo? Kde je to auto? Co to? Dobrá hra. Asi zavolal ten výtek zpátky, já tady nemám žádný tlačítko na něho. Já nahoře taky žádný není. No to je super, vole. Aha. Tady zůstaly jenom kola. Chceš to podjet, jo? Já to asi můžeš. Asi. Clean, klik. No, tak zase. No, vpravo tam hned je u té konstrukce. Jenom Stůj. Vůbec ne, Ty lock vole, in, serpentin, hej, ty jedeš na tu serpentin, vinu. lock in. Ty lížeš těma pneumatikama. Ne, Přímo šustre. před náma jsou 3, ne? Běž to odstranit. Ne, to je boží vůle tady toto. Jedu? Můžeš už skoro, ještě jednu odstranit, ještě jedna, kam to Ne, nesi? do piči. Stojí u ní vašeru a kliká na ní. Dík. Tady Je vidím tady, jednu. je tady. Ne, počkej. Vraťte se. Je tady vidíme. Jsi umřel. Nejeď, šustre, uklidni se. Co to není?
Vidím až vpravo, ty vole, od sebe lehce, jo, kam on, ne to. To je fiesta, vole. Jo, hodně, Je jasně. tam, Kde jsi? jde Chytně. naprosto krásně Nechytí, vidět, je tam počkej. jedna uprostřed. Je tam Vidím. jedna Tady uprostřed. no, pojď, jo. Tak to bylo hodně jako ulti na ty pičo, Dariuska, ne? Je v té výsupném moc nepřáhně to, Stůjte, je tam co je ještě šikana? jedna. A ještě jedna za tebou hned, stojíš vedle ní Lucy. Fakt? Kde? Jo. Šustre, stůj, Stojíš vedle ní. Looney Tunes, ty pičo. Ne. Co se děje, co? Ty vole, co se děje? Baka! Holy shit. Nic, ty vole. Ty vole, to není Zkusíme sere. druhý. Co ti stalo? No já jsem Víš, najel jsme do toho dole, ne? prvního. A my jsme Dobrý, neumřeli. Co ten obří blok dřeva tady jako? To se dá přijít? Jo, co se dá vzít? Co když všichni chcípneme prostě? Třísk, Tak je vole. taky konec hádám. Ty vole, To. Oni nás dostřílej, no. jeď, někam jeď. To je jedno kam jeď. Třísk, Ty jo. vole. Třísk. Jo, Folus. Tam je tunel, tam se dá dostat. Jak Forus, Jeď, Forus. Jeď, to dáme, jeď. Jde do toho tunelu. Lock in. Díky. Fakt? To taky můžeme utíct? Jo, Asi jo, že? Lokin. Jeď, Počkej na nás. ne, jeď, Ne, ne, na ně, počkej, důležitý je jeď. to auto. Hej, vyserte se na tu opravu reálně, takhle jsme to rychlejší. Lock in. Ale fakt to tak funguje. Ten Ne. skvěl vypad. Ne. Všechno vypadlo, vole. No, ne. Jeď, Hop to, I guess. Holy shit. Co to je, kurva? Hej no, co to kde to do píče jsme? Andy, Ty, holy shit. co to kurva bylo? Jsem si, že to bude klidnější teda. Já Lock in. taky. Shotgun. Žváro. Žádo. No, kde sedíme doslova, to musí Lock in, určitě šutré, šutré. jako. Jo! Pozor. Jedu 66 jako Forbidden Fruit. Možná se jenom skrz tu cestu dostaneme na road 3 jako 6-7, víš co, nevíš prostě. Ale tady je doplnění, skripy a Motorola a všecko. Beru. Přijet nějak ještě jinak? Ne, jenom stůj. Dobrý. No, nice. Čo, já jsem koukal. No, je to tady. myslel. All good. No. Ty vole, to... Jako co jsme udělali za Warcraft, že po nás jdou, jo, To jsou ty piva, no. to je za prohibice. Oh. Aha, tak to je dobrý, no. To není dobré. Běž o Vinčo, já beru ovladač. No potřebujeme to, tu sračku z vrchu. Ne, dobrý. My jsme vypili tajný zásoby Hustěna. Totálně byl to P4, ty zletí do toho vchodu a dostříská nás. Říkám, vole. No to říkám, vole, jeď. To je za cinematický masterpiece. No, teď tě musí přistavit tady k tomu. Ale ty jsi měl být nahoře trošku, vy jsi v tom beamu, ne? Aha, to není reálný beam. To není beam. Pošli to tam! Šíš! Piče, to bude Mr. skok. Beam. Sedněte si radši asi. Já jsem zase, že... To má blbý. Ty vole. Dobrý, jedu dál. Hell je simulátor. Kam máme jet? Hled doleva, Jít asi doleva, já nevím, jestli k těm trubkám. asi k těm trubkám Jo, k ty zase. trubce, ty napravo. Tady jsou Ty ty hroby. hrobečky. Ty vole. Ale... No, No, vole. prkna, dojď dozadu. Kdy máme prkna? To chce Vinč, ujdi! Pojď sem. Máme jenom jedno prkno. Tady jsou druhý.
Dobrý, pěkně. Pěkně, pěkně. Stůj. Ne, jeď. Jeď jak svině. Jeď. Serpenty. Holy shit. Jsme jako... Máme aspoň to, Máme jeden oleje, olej třeba. máme jich milion však. No, když to říkám, bez Nevermind. toho to říkám. Ty vole, Holy shit. Rozsekal ten vlak. Hele, tam už je vítězná rovinka, tam už je Tak ta na to- highway. Na to jsem další čvádu. To je to, ale odpověď na všechno, co se stalo. Počkej, dej mě na střechu. Na Jo, fakt. never mind, to už žádná No není. právě. Jsou titulky. Tak, Jo. No projeď to vítězně. pošli to tam. Ah. Tak to bylo finále, co jsem nečekal teda. Jen se tam nezlobejte, vole si zapolujete cígo prasata. No.